mezaník, ne, vole? Já tady nedokážu dát ty ledy. Prosím! Ne! Ty ledy jsou... Jako bez chaky, ty vole. Lenochu. Ty ledy jsou nejtěžší. Na serveru, ale dneska jdeme hrát tenhle debilní part. Určitě jste to už viděli, jak jsme skákali a tam na těch žebřících jsem měl velký problém. Tak. Kamu, já ty ledy, kurva. Ten žebříky jsem dal na first take a teď to tady už mám 500 smrtí a furt tady skáču tady. Kamu, když ty furt říkáš first take, co to je, no? Na poprvé, že něco dáš, no. No, jo. Ty pí, kamu, já nemůžu dát ty ledy. Dáme, pánové. To je takový, no, tam na začátku, to je takový tam na začátku, co tam je, tak to je nejvíc jí. Hej, já už mám 100 umrtí, nevím, jak jsem to dostala, ale dobrý. Určitě máš 100 umrtí, no. Vy jste umrtí! Tak jako 85, ale tak jako, já to zaokrouhluji. Ok, vypínám si hráče, pisté mi tady stojí jako koko. No pravda, vypnu si hráče, sice jsem tady sám, ale... Jakube? Čus, Jakube, jak se máš? Jdi pryč. No. Kamu, ne. Ty já se předpokládám. Jo, ty jsi na to. Kamu, prosím. Mám double obsah první a pojďme na druhý. Hop. Ní. Jak se že to nejde dát, kamu? Vy jste tam. Prosím. Ne, ne. Kamu, se cítu u jednou. Posledního skoku. Tam já se na to už můžu vyjít. Jak to dáváš tady tohle? Ty kámo, to je takový vajglově na ty ledy. Takhle, kámo, takhle se to dělá, vidíš to. Ty ledy jsou taková vajglovina. Ty mě zhodíš, já se tě vypnu, protože potom nemůžeš zhodit. Kámo. Kámo, ty spadneš i sám, ty vole. Ne! Ne! Kamu, proč to nejde? Kde mně to nejde nějak. Kde jsi v bajgle uhni? Na Egypt. Pojďte si dát závod na... Testing. Na testing. Ty ledy jsou úplně easy piece, Petrdo. Jo, já jsem Petrdo, jo. Kurpí. Hej, já neumím ty ledy, prostě já neumím skákat kamo ani. Skákej pomalu, no máš ze shiftem, vždycky si zastav u toho bloku a ze shiftem. Jo, a potom to nepůjde na trojblok, kamo, to je kokocký. Jde dát tam trojblok je úplná pohoda, ale čtyřblok, no to je to pravda. Kokocký, vole. No, tam je čtyřblok, ale na konci já. No tak čtyřblok jde ale skočit. No a to musíš být rozběhnutý, já ze shiftu to neumím. Ze shiftu umím jeden skok a nebo dva, ty vole. Piče, no. Vole. Čekám. Zkusím kulu taky. Jo, ty seš tady, já jsem před chvilkou teďka. No vidíš, Kubo, bude to vlastně. Další, ale prostě se mi to nepovedlo. Hej, proč? Hej, kolik máš, Kubo, smrti? Já mám 133. Mhm. Yes, mám to! Yes! Já se zabiju. Dobrý. Yes, mám to. Jdi pryč, ty tady, vole, přikážeš. Já jsem tady se žijete. Kubo, kolik máš skoků? Kolik máš smrtí, Kubo? Stejně spadneš, kamo. 580. Kde seš? Já mám smrtí, jo. 580 smrtí, jo. No já 134. Takhle se to dělá. Jakuba, žiješ? Kolik máš umrtí? 500? 583, no. Já mám 80. Já jsem dal redstone! Já jsem dal redstone a začínám od znova. Tak, Proč mě to říkáš? Já jsem vyprýt z inventáře. Jak? Nevím, třeba to... A jo, já to můžu vyhodit. Vyhodit to nemůžeš, ale můžeš dát Ečka a dát si to pryč z inventáře, protože to neklikal. Já jsem zase něco klikal. I'll be your dude.
můžete říct, že to odpojuje, prostě dává na start, nebo na start. Tak proč, ale tak já nechám, proč bys to dělal? Yes, mám to, yes. Hej, kolik máš po smrti? Já mám 5. Najednou. Ne. Ne, já. Jakube, tak se odečti to jo, 500 smrtí děleno 5, jo. Já. Já jsem měl jsem žebříky. Oh my god. Já myslím, že tak 5 pokusů a vypínám to. Já tady mám 600 smrtí, vole, mám něco říkat? Ano. Už mám 600. Já mám 14 teprve. Mám 600, vole. Máš Petr, já kdyby to ne... Hej, Kubo, ten redstone čtyři... na 100 smrtí. Můžeš to otestovat. Já vím. Petra, už jsi byl na... Už jsi byl 3. Na, už máš 4 žebříky? Jo, skoro. Kde se pysel? Já jsem u konce, ještě to teď dosil. Za tebou. Kde? Jo, takhle, aha, nazdar. Jdi pryč. Nechci. Kam? Já jsem se tady bugl. Ne! Já jsem se tam bugl. A já myslím, že mě jako Jakub už nemá rád. Nemám, no. Co to se stalo? A jo, to je ludra. Fajko! Jeden. Kam, proč ty žebříky jsou obtížný? Kam, proč ty žebříky jsou obtížný? No já už tady mám. Mě to fakt baví, já mám úplně dobrá hra, nejlepší hra. Dobrý den, jak se máte? Jo, nejlepší já hra. Jsem dobře. Já jsem... Nikdy jsem neřekl, že parkour je Kde seš? Já nevím. Kamo, v reálu, tak to, to není tak ty. Se to rage quipnul za takovou malou dobu. Už tady mám 14 hodin, dobrý, už to skáču 2 hodiny, no. To je Weigl. Čau, Petr. Ty za redstone? Už se na to vysrál, jde skákat znova. Já nemůžu dát tyhle žebříky. Kam? Co jít? Já jsem kokot. Já jsem mám na ten checkpoint. Kámo. Já to seru, vole, jdu jinou mapu. Nejdu. Mě to taky nebaví. Já se upuju. Já chci ten Diamond VIP, kámo. Já to prostě doskáču. Já ti ho stejně nekoupím. Koupíš, vole, ty vajble. Nekoupím. Koupíš. Petr, pojď nějakou mapu. Jako? Koupíš, nebo já ti... Já nevím, tak vyber nějakou. Barvičky běžte, barvičky. Barvičky? Co to je? Barvička. A jo, barvičky, tady jsou barvičky, Petr. Jo, tady. Tak dám. Ježiši Maria, ne! Takže tohle, takže takhle jo, Jakube. Jo. Takže takhle se probíhá. Jako kam, co to je za debilní skoky? Mám se odpojit? Jo, 3, 2, 1, teď. Ale koupíš mi gold VIPčko jenom za tamto, že jsem to dal na first day. A za snahu. Kamu, víš jak dlouho jsem tady? Hej kamu, Kubo, já tě nemám rád s těma barvama. To mě už tady 2 hodiny, chápeš? Vy jste se tady 2 hodiny problem. A mám 630 smrtí, vole. Lebo, hej, kámo. Není tady... To si děláš? Vy jste koupíš mi ho, já ti fakt říkám, koupíš mi ho. Já teď nemám ale kredit, vole. Musíš ho mít, jako vážně! Dobře, já mám tak maximálně, vole, 8 korun stačí. Píste! Dobře. Dobře jsi to zajímá. Ale mám na druhém mobilu mám tak 80, ale nejde to dát na Basic Land, vole. Proč? Nevím, protože ten iPhone je postižený. Teda iPhone, iDroid. Není. Píste, za tu dobu, co jsem se odpojil, tak už jsem přímo za tebou, jsem ti chtěl říct. Já jsem vyspělej, co, kde? Parkour, jak jsem to dneska skákala, vole. Jsem vyspělej. Kdy ty vajgle? Hej, kamu, Kubo, nechci zapnout. Uj, pičo! Ty debílku. Ne, Jo, hajzle, to máš za to, kundu. To je vajgle. Mám to. To je taková chcanka. Kdo je tady lepší jak ty? Kamu, kdo dal tak 500 krát za vlobsku?
Já. Wow. Oh my god. Pičo. Dál. Jednou jsem dal, no já hrál tak 40krát minimálně, vole. To určitě, já jsem nic neviděl na kameře. Co ty kráš, vole, když jsem to dal tolikrát? Nedal. Ano, že? Nelže, hajzle. Jušte. Já jsem skočil na ten checkpoint. Já jsem skočil hned vedle toho. Tak kam to zabolí? No, zabolí, až budeš kupat to VIPčko. Budeš! Fajhle jeden! Nebudu, kamo. Budeš, kamo, ti říkám, budeš. Nemám money. Ukradni mamce kreditku, kamo, ty to koupíš. Krádeš. Tak, jaká je kreditka tvojí mamky? Ale já myslím tvoji, ne moje. Hej, já jdu na policii, tady se krade. Jo no, tam půjdu, vole, za chvíli. No, že ty jsi ukradl kreditku, dobrý. Se půjdeš jako přiznat, jo? Jo. Já neumím skákat zrovna nikam. Ale kdo to tohle první dokončí, tak musí ten druhý koupit golda, jo, tomu druhému. Ne, kamo, neberu. Nebo jo, vlastně, Petr je poslední, dobře, beru. Ne, neberu. Beru, jo, berem. Neberu. Petře, kolik máš kreditu, prosím tě? Nevím, a ne. No minimálně musíš mít 80, abys to minimálně koupil pístovi, vole. Tak Iron VIP. To stojí pada, jo? Ne, kamo. Jo, vajgle. Ne. Jsi Petr se pojíval a neumí si koupit VIPčku. Hoši, já bych rád řekl, jo? What? On to doskákal. Ok, tak já... No to ještě kupuje VIP. Nekupuje, ty to kupuješ, ty jsi poslední. Ne, nekupuje, já nehraju, že jo? Hraješ, ty jsi poslední, vole. Kam on ale reálně nehraje to, barvičky. To je jedna. No, že jo? Ale on byl poslední. Jakube, koupíš mi Irona? Až ty mi koupíš Diamonda, tak ti to koupím. Nasrat. Kámo! Hej, odpojďte to a pojďte na red. Medium a red, pojďte. Hej, Kubo, taky můžu říct, no? Red? Jaký to nemůžu? Red. Medium a red. A kde je, vole? Někde dole. Jo, tady předposlední. Ty vole, pište, co jsi zase vybral? Já nevím, já jsem tady něco viděl, prostě. Hello? Šest checkpointu, jo? Kubo, zapneš server. Kámo, tady jsou žebříky, ale jednoduché. Víčko? Víčko? Máš rád Legend Hypera? Jdeš jednové na double obskok, je easy tpc. Jo, tak pojď za mnou, mi dá ten double obskok, když je to bude jednoduchý, ne, vole, tak pojď. Piče, vole. Já mám první obskok, ty vole, ty seš takový vajný. Koukej, tady jsou žebříky, Jakube. Ne, nemám rád žebříky, dobře. Rád bych měl rád žebříky, ale nemám. Ne! Mám to! Nemám! Do prdo! Ty taky troll do piči! Počkej, ne! To není troll, kámo! Ne, není to troll, neboj. Byste nestáhneme si nějakou troll mapu? Tršubu. Byste už si přišel na to teda, jak se na sebe připojíme? Ne. Do prdele! Kimi. Hej, Kubo? Kámo, já si počkám, až to vole najde, Jakub, ale. Můžeš server. Dobrý, jsem tady vedle tebe, piste, vole. A já až najdu Kuba. Ten troll. Aha, ty. Kubo, zapneš server. Čau, běž. Jdu si radši tě vypnout, abych se od tebe nezabil. Nazdar. Tron s 3 pistem. Nejdu teďka jedna ve jedna, jak se všiml, skáču debilní pan. Troll mapu. Teda, to není troll mapa. Server. Počkej, ale kamo, kde máš ten prvek trolu? Já jsem si to jako našel. Počkej si, kamo. Počkej si a uvidíš, kamo. Teď se to jmenuje Red. Tam není Red troll, to je Red prostě, no. Pojď, Jakube, to dáš, kamo. To dáš, pojď. Pojď. No, no, pojď. To je jednoduchý. To je jednoduché, já, kamo. Chápu. Ne! Já to chápu, no, že tam musíš... Ale to není troll, to je na hodně mapách, to no. Je to troll, protože, vole, mě tam vyskočila bariéra! Ale to není troll, to je normální, ty tam
checkpoint. To je normální, kam tady všude skoro, tady to vlavaj, hovina! Kamo, do prdele! Kamo, já myslím, že jsem vohcel mapu. Ty, jak jsi vohcel mapu? Koukni se na mě. Čau, Jakube, jak se máš? Ty vole, jak ses tam dostal? Já nevím. Já nevím. Já nevím. A já nechápím. Ne. To nejde. Já jsem tady skákal parkour někde. Mám to. Tady si to užiješ, kamo. Ne, byste, já fakt nemám rád, že bych. Já to fakt jako rád bych ti řekl, ale já nemám rád, že bych. Co je tady? Tady to pokračuje, byste, proč to tady pokračuje, už to nechci. Byste, proč? Prej, co je tady? Ježiš, tady to pokračuje. Tam je bariéra! Kdo tady říkal, že to není troll? Já jsem to dal, ale kámo, teď jsem se mám pod... Tak teď ti řekl, že jsem se mám pod... Teď jsem se mám posral. Jako to ti říkám na rovinu, že jsem se teďka mám posral. Jak tam byla... Kde je bariéra? Tam je bariéra, gámo. Ah! Jo, no, já jsem to dal taky, ale kámo, to není tak těžký, jo, ale... Jsem na sebe checkpoint! Kuňa. Komo, já jsem nesebral checkpoint. Mám to! To rozkáču dřív než pista, to jsem přišel později než pista. To rozkáču dřív, čum. Kolik máš úmrtí? 27. Já taky. Kdo se tady připojil? Proč je tady bariéra, kámo? Jak se tam mám dostat, mi řekni, na dolů, do, nahoru, kam? Proč je tady bariéra, kam? Jak to mám obskočit, mi řekni? Hry! Kamo, to nejde tohle, to je takovej prvek trolu, že ty jsi to neviděl. Piste, tohle to je vajglovina, já to nechci dělat. Až ty uvidíš, co tady musíš jakoby dělat. To vidím, vole. Mám to! Ne! Já jsem se omylem odpojil! Dobrý, tak já tam jdu znova. Kámo, jestli tě stihnu dojít, než ty tam doskáčeš. Tak se. Počkej, tady není to checkpoint? Není. O, ne. Není, to není. Jo, tady je ten prvek trolu, že? Já jsem na to zapomněl. Do prdele. Tady je troll. A ty jenom! Tady není žádný troll, vole! No nebyl, ale já jsem to nevěděl, tam potom je troll, no. Takový decentní. Není ti moc málo, aby si... Není ti moc málo, aby si říkal tyto slova, mluvíš jak sedíš. Oh fuck. Co Kubo? No, co s tím? To s četl, ha. Nic, a já si tady za chvilku se... Papa, jdeme nějakou jinou mapu. A já to chci rozkákat, regulárně ti říkám, já to rozkáču. Nedoskáčeš. Určitě. Doskáču. Teď určitě. Ice, kamo, tady je mapa Ice. Kamo, tak to je rychle, jak svině. Tak byste, já už jsem tam, kde jsem byl předtím, jsem ti taky to chtěla říct. What the hell? Už mám třetí checkpoint a to bylo to, kde jsem byl i předtím. Máru na to, takže. Někde je ten checkpoint, pomoc. Pomoj. Ne! Okej, kašlu na to, ale jsem tam, kde jsem byl předtím. No tak, kam to šlo? Ice, pojď Ice, a je to taky medium, Ice. Hej, piste, kupuješ VIP tomu. Ale hovno kupuju. Kupuješ, piste. Hovno. Piste, víš jak dlouho? Piste, víš co jsem našel? No? Já našel trollbox, tady je real trollbox. Uka, kde? Jenom napíše se tam jenom box teda, ale asi to má být trollbox. A kde to je, come on? To ukážu. No, kde jsi? Se odpoj. Jsem se odpojil. Pojď za mnou. Kde seš? Tu jsi, čau. A jmenuje se to jenom box, ale asi to má být jako trollbox, tak pojď za mnou. Tady vidíš to box? Tam připoj, ty fo... A jo, box? Ty pičo. No tak to vůbec, kámo, tohle.
Do píč! Kde jsi teďka, Petře? Co? Já jsem na jednom serveru. Ty vole, ty... Nejsiš tady na tom parkouru? Ne. Já hraju Bad World. Pomoc! Já se zabiju za chvíli. Tohle bych mož... Ne, protože to je prostě... No to má 10 checkpointů! Možná tamhle designuješ... 10! To ne. A já jsem na prvním, kamo. Možná tenhle design... bych postavil na našem... Mám další, ale to je easy, kamo. Možná. Možná. Ten začátek je těžký, ale potom to další, ty vole, to je easy. Ty vole, to se podařilo, já. Kamo. Kubo, zapni server. Ne. Čekej. Prečo? Pěťa, ne. Kamo, reálně to tady je. Do pytli z pytla pytli. KAMO! Kdy jsi teďka, tak dlouho avkoval, kde seš? Kde jsi ty? Jo, tam jsi. No dál než ty. Teda, jak se to říká? Na začátku? To. Kamo, já jsem na patém checkpointu, podívej se do prava, nahoru. Kamo, já furt avkoval, já jsem tady něco dělal na obázku, takže... Máš to asi v plánu dostat, přemýšlím o tom, co? Ne, na to se jdu hrát, co si zahrám. Šura, si zahrám. Já už zapínám svůj stůl. Ty kdybys viděl, po čem tady skáčeš, vole. No, po nějakých blbostech přemýšlím. Hele, mám první ček. Z 10! No. A ty jsi říkal, že jich je 7. Ale potom... Já jsem říkal, vole, 10, ty koko. Kamo, ale ten další, ten, kamo, tohle je, jsou úplně easy checkpointy. Kamo, já nevím, co na tom řešíš. No. Až na pár výjimek, tak je to easy. Píčo. Čau, Jakube. Nazdar. Kde seš? Čau, jak je? Nahar. Když si beru tenhle, tak... Čus, tak já jdu skočit dolů. Mám to, proč tady budeme skákat po end portálech? To jsem taky skákal. Ale proč? Jsi u mě, čau. Nazdar, a to jsem to tady avkoval. Kamo, tady to asi užiješ, kamo. Hej, Petr, už se zapl sem. Protože když skočíš na ten plusher plate, tak tě, tak vole, propadneš dolů. Jo, všim jsem se, no. Ne! Ty jsi propal úplně stejně jako já, tyvo. Pojď, piště! Pojď, piště. Ne, piště, já budu piště! Okay. Mám to! Jako vážně. Jo. Hej, takhle, na to, že jsem tady minutu avkovala, ty už jsi byl skoro nahoře. Tak dobrý. Ne, já se tak ale pořád se ke mně nedostaneš, vole, protože tam to je už je hard. Hard je super. Ty pi. No. Oh ne, já ti tady udělám takovou blbost. Já budu taká svině, jo. A ne, piste! Nezavírej! Kamo, tady jsem tady budu... Piste, ne! Píšu. Regulárně to mě napadlo jako první, co by si tak asi udělal. Kamo, jako skočit. Zavřeš ty trapdoor. Jo, zavřu, no. Piste, ty seš ale taková... Jo, tady mám skoč... Ne, tady jsem neměl skočit, že? Kamo, tak to je taká svině! Kamo, tak já jdu od začátku. Počkej, úplně od začátku? Vy jste nechtělo! Kamo, mi to baví. Tak celý zavírat, je taková. Ne! Já se počkám, kamo, až ty jsi tady prostě... Okej. Já jsem byl skoro na... Si jde můžu koupit. Oh yes. Já jsem na checkpointu 6, kámo. A těch checkpointů je tady 10. Kolik je? Ne! Do prdele! No tak zase od začátku. Oh no. Pomůžeš mi potom zase s tím automatem, já jsem to asi tak jako malinko možná zjistil.
Já jsem viděla s tím, co jsem dělal za chybu, ty jsem celý redstone dosral. Jak? No, s tím automatem. Kamo. Ty s tím pomůžeš popadit. Ty jsi to celý dosral, já jsem to viděla na streamu. Já. Ten redstone, to jsi neměl se vůbec posouvat. Já jsem to neposouval. Posouval? Neposouval. Tak to kamo, ty tady tuhle tu čas budeš dělat vole tak 3 hodiny, protože já jsem ti tady všechno pozavíral. Ne, hej, já jsem... Tohle jsem ti pozavíral všechny trapdory. A mám checkpoint. Ne, já jsem spadl. Pista, já chytnu rage, a to nechceš. Ještě. Hezky tam skáčeš. Tak hej, tak já jsem to fakt nic Petrdou neposouval. No to jsem vzdělal teda? Nic. No tak ale máš tam chybu. O, tak já si počkám, jo, až budeš u těch trapdorů. Tak to zničil ten redstoneový obod a dal to špatně. Já jsem nic neničil. Jak včera ti tam vyhučel ten, nebo kdy, dělal ten design. Tak, jak ti tam vyhlučil ten blok, tak ten diamond block, jak jsi to chtěl zničit kvůli tomu, tak zničil ten redstone a dal to špatně potom. Kube, kamo, ty tady tuhle tu čas budeš dělat 3 hodiny. Ne, ty si to nemáš, to nemyslíš vážně tohle. Protože jsem ti zavřel ten poslední, takže ty tam nevyskočíš potom. Takže ty jsi mi jakoby zničil tu mapu, my chceš. No. Ty kámoš, co? On mi zničil tu mapu, však, jo? Já se nemůžu doskákat. No, tak jako ty to doskáčeš, ale ty to musíš prvně otevřít dole a potom jít všechno od začátku. Když nemůžeš, tak zapni to dole. Tak teda zapni server. Já zapal. Jo? Tak já se dopěkuji. Jak to mám udělat? Chceš prostě skákat. Dík. Já se logicky kam, že to se nemám stát. Ok, já ti to ukážu. Kamu, kdyby alespoň neprš... Co se s tím dělal, Kubo? Já ti to opravím, zkusím. Co, kamo, co tam myslím, že to... Kamo, nebo takhle ti to nechám. Tak ty to máš celý blbý, kamo, blbý udělaný. Jdi pryč, jdi pryč, pista. Nejdu. Nejdu. Kamo, Kubo, tak ty jsi to celý... Ty jsi to odpojil? Jo. Ne, to jsi neudělal, kámo. Jo. Ty jsi taká Elko, ty jsi Elko. Já jsem chtěl jít skákat. Kámo, tak ty máš... Kámo, ty jsi také Elko, Jakube. Kámo, tady je 12 checkpointů, já jsem ani ne na první. Jak se jmenuje ta mapa? Levels, a je to Medium. Co? Medium, je to Levels a Medium. Jo. Tak já doskáču aspoň tuhle tu mapu, když tam doskáče ani takové elko. OK. Já jdu zkusit něco, co je v hard, protože víš, co chci piste zkusit, já něco fakt chci real zkusit. Já ti to fakt nerad jako říkám. Ty tam máš chybu? Doskákal jsem to, kámo. Jo, OK. Tam jde s tou novým obvodě, máš chybu. Tak mi uspravíš pos? Jo, ale máš i velkou chybu. Tak zkusíme něco, Jakube? Pojď za mnou, kámo, jdeme do Ultra Hard a půjdeme tu za 200 coinů a pojď třeba aha, tady máš tu chybu. Ty pičo. No tak kámo, já nedám ani první skok, ty vole. Já taky ne, to asi. Come on. Jsme dobří. Já bych šel jináčí hard. Já taky. Já ne. Už by to kamo, já bych zkusil tady tohleto, co jsme dělali už jedno na streamu, nebo dvě videu. Ne, jestli to ne. Jakube, to by to nefunguje. Jste tam to normálně. Já bych zkusil za těch 100 coinů, jo. Ne, to je tohle mapa, piste. Já vím, že jí máš rád, tak já jsem si na tebe vzpomněl, jo. Piste.
Kámo, pamatuješ, jak jsi vyluvala na tom checkpointu a ty jsi dostal vyhoz za flight? Jo, si pamatuju. Kámo, my se prostě zhasujeme na vzájem pista. Já si tě jdu vypnout. Užel. Já tebe ne, protože tě chci vidět, tak trpíš, ty vole. Nevím proč. Já trpím pište nějak ty trpíš. Kámo, mě se tam nejde zastavit. Jo, dobrý už. A čím to je, že ti to nefunkuje? Mám to. Nether jsou malé. Já ti vrátím teď 6 diamond bloků. To ani nehitlo jednou. Tak já tam furt držel ten chip, takže mě to hitlo asi dvakrát. O ne! Kámo, já jsem si to neuvědomil, že tam je slime, já jsem skočil ještě do boku. Počkej, proč jsme pořád v učení? A jo, to by mě... Bože. A je to do gaming jedna. No, ne tě. Okay. No. Pojď na server a pojď mi pomoct, protože já to teď... Kamo, to je ale přesné, vole, učení v Minecraftu. Kamo, mě se stalo úplně to stejné. To by, Kuba, nefunguje automat. Protože tady asi máš jednu chybu. A to bys musel... Celý zničit automat a postavit ho. What the f***, Jakube. Možná, já nevím, já to moc nerozumím. Tak proč to nemůžeš opravit, proč bys to musel celý kopat? Tak já, hej kamo, tvoje. No teď taky těžký opravit, ale já bych ti to teď i tak rozpořil. A já nevím, co tady je za chybu už. Opravil jsem jednu chybu a tady... Prostě už nemůže být chyba. To, prostě... Má! A jo. Druhý oko, počkej! Oko! Už to funguje, Uka. No pojď, Jakube, pojď! No pojď si, kamo. Ještě zapnu stream? Já mám zapnout stream. Aha. Ipe, já ti ho potom napíšu. Hej, já ti to Kubo opravím. Máš to tam na boku, play.minecraft.cz. To zadej mu shulker box? No, jeden. A co v něm bude ale? Nic, jenom, jako jenom prázdnej, ten fialový. Jo. Dík. Ale... Tak aspoň, že to je říkat, to je vole na streamu, že? Tak. Ty vole, co je tady za chybu? Kamo, počkej, no nám učitelka poslala nějakou slovní úlohu, what the fuck? Tu už mám hotovou, myslím. Jestli to je slovní úloha. Ne, teď mi říkala, teď mi někdo psal, že posílala novou. Matematika? To říct matematika. Nevím, co... Tady je za chybu. Ale... To by to bere, ty diamond bloky. Ale dělá to už něco u mě, když to... Jo, hej, prej, že už u tebe to taky nefunguje, kámo, já jsem dneska u tebe šel ten shulker box, já jsem tam hodil diamant, to nic neudělalo. Tak jsem šel, prostě jsem ti tam hodil diamant a vyndal jsem se to z toho, jak se to jmenuje, dispenseru. Protože to prostě nefunguje, já jsem si to taky šel, jsem se to prostě jenom vyndal. Jsem ti tam hodil diamant blok a vyndal jsem si to tam z toho dispenseru. Hej, ale ne, to od minus nevzal. No vzal? Víte, já jsem ti tam hodil. Ne, to, já to tam nemám pro tebe, já jsem to jenom měl na zkoušku. Aha, no tak já už jsem si to vzal. Tak mi ho vrátíš, já ti tam diamond blok. Ne, to nechám. No tak já si vemu to od minu taky, já ti tam dám diamond blok a vemu si taky tu nejlepší. No jasně, já ti dám ban potom. No a potom, kdo tady vyhružuje? Protože, ale ty máš kam ty jsi tam měl jedinou odměnu. Chápeš, ale já... Ale já jsem to měl udělaný pro tebe, chápeš? Já jsem to tam měl jenom na zkoušku včera. Ty vole, Že by ses nerozplakal, ti to bylo. Víš, že sobě bude rozebe automat, i mě rozebe automat. Co z papky? To úplně kokot, kámo. Proč se vole do toho? Hej, kámo, kde mám ten diamond blok? Já jsem tam včera měl jeden a ty tam mám jeden. Jak to, když já jsem ti tam jeden dával?
Nedával, kamo. Mám tam furt ten samý čereš. Čo tam dám, prosím ti, uklidni sa. No, ne, nedáš asi to, vemu to odmenu a dáš mi udelej. No nevezmeš, ja mám v tom Fender často. No tak ja si vemu tu odmenu a dám ti tam diamond block. No ja ti dám permavan, no. No, protože si noba vyhrožuješ, hm? Ne, nevyhrožuju, ale tak more, ja... No tak mi to vrať a budem spokojný spolu, hm? Ale ja som nevedel, že sa nemôžu vzít. No tak mi to vrátiš, no. No a ty mi vrátiš diamond block, som ti tam hodil. No, jo, když tam žádnej nedal. Dal, vole! Kam bych se kouknul, že jeden starý diamond block tam je a ten jsem tam dal včera. Já jsem tam házal diamond block. A já jsem tam dal diamond block včera. A ty tam nic nemám. Na svůj server ty. Já jsem tam včera měl... Kurňa. Včera jsem tam měl diamond block. Já jsem ty kurměny všechny z toho findal. Tak jsi debil nebo co? Ne, nevindal. Ne, vůbec, já jsem... kámo, tady všechny leží venku, nevindal. Všechny jsem ti nevindal, no. To je jedno, ale proč jsi mi vyndal aspoň minimálně půlku? No polovina to nebyla, určitě. Byla. No jo, ale... Tak mi kámo hraje ten šalter. Aspoň to vyt... Bacha, bochli. Jebe. Kámo, tak mi aspoň vyhraje to. Tak vede aspoň, pojď sem, pojď ke mně. Pojď sem. Tady jsem včera dal diamond block. A není tam, je tam jenom jeden, jaký jsem tam dal včera. Pojď se kouknout, kamo. Nebo mě, kamo, dáš mi to, nebo... Buď mi to dáš, nebo se... Co? Ne, no teď jsem si, já ti to chtěl opravit, ale kámo, teď jsem zjistil, že jsi mě vzal free odměnu. Takže včera jsem tam měl diamond block, už tam není. Já jsem ti ho měl, jsem ho tam házel.